Dobrý den, vítám vás opět u dnešního ranního cvičení. Dneska si protáhneme svaly kolem kyčelního kloubu. Takže jednu nohu si natáhnete, druhou nohou si zapřete přes, tak záda máte co nejrovnější. Jedna ruka je zapřená za tělem a druhá je zapřená, druhá ruka je loket zapřený o vnější část kolene. V této pozici my vydržíme a loktem mírně zatlačíme proti koleni a rotujeme tělem směrem za sebe. Tak, abyste cítili, jak se vám tady uvolňují kyčelní klouby. V této pozici chvíli vydržíte a vystřídáme. To znamená, opět vystřídáme, záda srovnáme, zapřeme loket a loktem tlačíme mírně do kolene a rotujeme směrem za sebe. V té závěrečné pozici chvíli vydržíte a uvolníte. Zase můžete vystřídat vícekrát na obě dvě strany. Takže tímto vlastně uvolňujete ty svaly kolem těch kyčelních kloubů. Takže pro dnešek je to vše. Zkoušejte si a já se na vás opět budu těšit příště.